Můžeš jet jak chceš teďka, teď už si jet jak chceš. Teď už ti nebudu kecat do ničeho. Ale mě musím držet hubu, ať to není nahraný ty blbý keci. No a jedem. Já se takhle opřu. Jeď radši pomalej, ať si nerozbiju tlamu někde, já nejsem připoutaný. Ale jsem svéprávnej, tak to je na moji zodpovědnost. Tak tohle je ten kolštejnský okruh slavnej. Ne tak slavný jako pěkný. Má víc krásy než slávy. No. Levej Ochlber, paráda. No ope. Já to dám takhle vejš, to tam bere kus kapoty. Pěkný zatáčky, viď? To se musí jet pěkně. Sice to je hrbatý jako psí hřbet. No, filmuju to pěkně. Ty vole, to je SOS, no. Tady by to bylo nádherné, no. Ale tady budeme se příští rok se postavit někde. No určitě. Tady je to pěkný. Ty vole. Filmuju, snažím se nejlíp, jak to dovedu, no. Tady jsme byli s tím mácem, viď? A teď se divím. Teďka na co? Ta pasáž je zajímavá. Tady se bylo vyhlášování vítězů. Jo. Tady vyhlášoval Jirku. Však to můžeš říkat, on to bere on to bere mikrofon, to je všechno slyší. To je úzký, a je to pěkný. Začíná. Ať to nevadí, motorka. No, ale zleva doprava, to štěstí. Teďka nám přecházejí tyhle ty. Ty se tady motajo, se tady motajo. Člověče, ty bajky, kdyby tady jezdili, to by byla bomba. Myslím si, že by to na to nebylo asi. No ale víš co? Tak jeď, ty šmej. No. Se s tím sral, hele, jak s první láskou. No právě. Tady je vracička, ale tady je vracák, tady by to taky bylo pěkný. Tady je všechno pěkný, ale na tom okruhu. A stát se dá prakticky kdekoliv. Tady bychom mohli stát i no to kam se sere ten Kyjov, hele. To tady nejhorší... Tady bychom mohli klidně i stát, viď? To nejhorší... Tady víš někde. No, to nejhorší místo na trati, tady na ty trati to nejhorší místo je lepší, než to nejlepší v Kyjově. No ne? Opravdu jo, hele. Ten Kyjov to je hovno, taky jsme ho takhle projížděli, ani jsme ho nenahráli, ale myslím, že není čeho litovat. Jsme v cíli, tak to můžu vypnout, víš? Jo. Počkej, hodím to tady, hodím lakmus kamerou.